se vším všudy, to znamená i s příjezdem zásahové techniky, to znamená, že k tomu místu dopravní nehody se blíží cisternová automobilová stříkačka. Pro umocnění hasičů v technickém provedení, kde mají všechny odpovídající technické prostředky na to, aby takový zásah mohli provést. A samozřejmě tady s námi bude přítomna i zdravotnická záchranná služba, protože toto je konkrétně opravdu zásah, který si vyžaduje přítomnost všech základních složek integrovaného záchranného systému. To znamená nejenom hasičů, ale i zdravotnické záchranné služby, případně policistů. A já už tady mám svoji kolegyni, respektive bývalou kolegyni, Kateřinu Schejbalovou, která pracovala, představte si, 18 let na tísňové lince 112 a 150. To znamená, pokud jste někdo někdy volal na tísňovou linku tady v Královéhradeckém kraji, je velká pravděpodobnost, že jste se právě dovolali třeba Kátě. A než se začneme popisovat přímo to vyprošťování u dopravní nehody, tak bychom se z začátku rádi zastavili u toho, jak vůbec by měl proběhnout takový hovor na 112, když jsme při dopravní nehodě, když se nachomítnete u dopravní nehody nebo jste přímo jejím účastníkem, tak co by určitě na tu 112 mělo zaznít? Káťo, ahoj! A řekni nám. Nějakým způsobem zatěžovat zbytečnými dotazy, je to panika. Důležité je popsat přesně místo události, kde se nacházíte, co se tam stalo. Je velký rozdíl, když se pak posílá skladba jednotek na dopravní nehodu jednoho vozidla a do dopravní nehodu třeba 3 vozidel. Důležitý je nahlásit počet zraněných, jestli je tam někdo zraněný, jestli je tam někdo zaklíněný. Důležité je poslouchat pokyny operátora. Ne, že se zavolá, co se stává docela často, protože lidi jsou nervózní. Takže vyvolá se číslo tísňového volání 112, 150 a lidi pokládají telefon a běží na pomoc. A nebo mají telefon v ruce, ale absolutně neodpovídají na dotazy operátora nebo operátorky. A vlastně my pak z druhé strany na tom operačním středisku x kilometrů někde daleko vůbec nevidíme na místo události, co se tam děje. Takže důležité je odpovídat na dotazy operátora nebo operátorky, pravdivě odpovídat, zachovat klid a to je vlastně to nejdůležitější. Můžeme říct, jaké nejčastější chyby si mohla vypozorovat na té tísňové lince, co dělali lidi nejčastěji špatně? Takže v první řadě nevěděli, kde jsou, docela často, což teď se ale úplně nestává, protože s příchodem krásných nových mobilních telefonů a všemožných funkcí existuje taková funkce, která se jmenuje AML a je to de facto úplně přesná poloha prostě volajícího na pár metrů nebo na pár desítek metrů. Většinou to odpovídá, takže to je velká pomoc pro volající. A pak, jak už jsem teda zmínila, že neodpovídali na dotazy operátora, dělali něco jiného, neposlouchali. A by měl takový správný hovor vypadat, tak my jsme teďka u dopravní nehody, my si svědkyně, tak jak bys tu nehodu na tísňovou linku nahlásila. Takže já se musím dbát na svoji vlastní bezpečnost, jo? Takže zastavit dát vestu a tak dále. A pak hned zvednout telefon a volat na tísňovou linku 112, 150 nebo zmáčknout aplikaci záchranka a pak dbát teda na pokyny a dotazy toho operátora. Takže takhle bych to nahlásila jako dopravní nehoda jednoho osobního vozidla. Je tam jedna osoba zaklíněna na místa řidiče, jsme v Broumově na Mírovém náměstí a v čelním skle. Nevím, až kam zasahuje ten kmen, ale tak bych si tam s tím asi nějak poprala. A pak bych čekala, na co se mě ten operátor bude ptát. Já moc Kátě děkuju za tyto informace a pojďme si teď trochu popsat to samotné vyproštění. Viděli jste, že už hasiči hnedka po svém příjezdu provedli rychlý průzkum, ten chlapík v té oranžové vestě, to je velitel zásahu a na jeho pokyn se všechno děje. Během toho vyprošťování je to o takové souhře celého toho týmu. Hasiči si musí nejprve udělat bezpečnou cestu do vozidla k té zaklíněné osobě a samozřejmě musí dbát na bezpečnost nejenom svoji, ale také i té zraněné osoby, aby jí nezpůsobily nějaká další zranění během toho vyprošťování. Takže vidíte, že používají takzvané hydraulické vyprošťovací zařízení. Tady můžeme vidět, že už jsou hasiči vybaveni tím novějším typem, to znamená typem s akumulátorem,
už nemáme žádné hadice a podobně, které jsou hydraulicky poháněné, ale skutečně už jedeme na baterky. Ale i tak to není vůbec jednoduchá práce, protože si představte, že jedno to vyprošťovací zařízení může vážit kolem 20 kg, ať už se jedná o hydraulické nůžky nebo rozpínák. A často třeba to vyproštění může trvat i několik minut nebo i několik desítek minut. To znamená, že práce s tak těžkým zařízením potom může být velmi fyzicky namáhavá. Na pokyn velitele zásahu si udělali hasiči cestu z boku toho vozidla. Vevnitř je zaklíněná osoba, která už je po celou dobu pod dohledem nejenom hasiče se specializací zdravotník, ale samozřejmě pokud už je na místě, jako v našem případě je zdravotnická záchranná služba, tak už je ve vozidle i přímo zdravotník ze zdravotnické záchranné služby, kontroluje základní životní funkce toho zraněného pacienta a po celou dobu je ten pacient pod dohledem odborných zdravotníků, může dostávat třeba už i těžící léky a podobně. Vidíte, že hasiči, jak jsme říkali, trošku to auto v vozovkách rozpárali jako konzervu,